den na začátek vám zahraje Dáša Vokatá, která se taky zúčastnila akcí na Opus Bonu o Anastázi Opaskovi. Opus. Jo, jo, to mám ho, dobrý. Jo. Děkuju. Ono je nás tady více účastníků, co jsme jezdívali na setkání Opus Bonum, tady Sváťa Karásek. Že jo, tady máme všechny zúčastněný, co tam byly vždycky opata, co jsme takhle vyváděli. A já bych chtěla říct jenom k té úvodní písni něco. Ta se jmenuje Anastas Opasek. Složila jsem ji opatu Opatovi. A je v ní, v té písni, vetknutý příběh současně Opata, Opaska i Karla Kryla, který jsem vlastně poznala zároveň, když jsem první rok přijela do benediktinského kláštera v Róru, tak tam byl u Opata Opaska Karel Kryl. A viděla jsem ho poprvé takhle naživo v emigraci v roce 81. A tehda, to je taky docela zajímavý, Karel Kryl se mě ptal, ty jsi tady čerstvá emigrantka, zná mě ještě někdo v Čechách? A já jsem říkala, jasně Karle, známe tě, zpíváme tě. On mi to nevěřil, tak jsem vzala kytaru a zahrála jsem mu píseň Lásko. A Karlovi tekly slzy a od té doby jsme se byli nerozlučnými přáteli až do jeho smrti. Ale Opat Opasek je taky hodně spojen s Karlem Krylem a Karel Kryl s Opatem Opaskem. A píseň pojednává taky o tom, že třeba na těch setkáních mládeže, kde se hodně třeba popíjelo a do rána a takhle, a potom všichni vyspávali kocovinu, a Opat Opasek měl mši vždycky ráno a Kryl vždycky vstál a hrál mu tam na mši tu píseň Děkuji. A o tom je to všechno tak nějak protkaný. A taky ještě tam zpívám, že Opat Opasek se narodil ve Vídeňském muzeu. On za mnou jezdíval do Vídně a ukázal mi to okýnko, v kterým se narodil. Tak to je v té písničce. A už nebudu zdržovat. Listy stromů už loutnou, blíží se k podzimu. Karel Kryl chodí s loutnou, nemyslí na zimu. Zimy se nedožije, stejně jak Boží syn. S Opaskem víno pije, s Opatem Břevnovským. Zimy se nedožije, stejně jak Boží syn. S Opaskem víno pije, s Opatem Břevnovským. Opat nic nevyčítá, Opat jen miluje. Rozpoznal syna svého, jenž svědomí zpytuje. Otec má syna v lásce, stejně tak jeho syn. Jen duši máme v sásce a nůši plnou vin. V okénku nad muzeem zamával jeden z vás. Z nás světelných andělů zrodil se Anastas. Ve Vídeňském muzeu pod křídly andělů narodil se Anastas. Ten anděl je i v nás. A z lidí, kdo ho vidí, uvěří v zázraky. Anastas věří taky, jde pevně za svým snem. Bože, stojím tu taky ve zbroji
odzbrojen, vcele sám hledím mříží. Brána, trn do oblak, kloní se tvému kříži. A věřím na zázrak, vcele sám hledím mříží. Brána, trn do oblak, kloním se tvému kříži a věřím na zázrak. Opate Anastázy, ty spolu s námi žil, rozsévali si lásku, s námi si víno pil. Při raných chvalospěvech už každý zkomíral, korouhev boží držel, dál kryl k tomu hrál. A ty duše byla čistá, Pána Ježíše Krista. Aby duše byla čistá, Pána Ježíše Krista. Aby duše byla čistá, Pána Ježíše Krista. Dobrý večer, vítáme vás v knihovně Václava Havla, tady již po písni, tedy po druhé. A dovolte mi, abych představil hosty, osobnosti, které jsou vlastně s Anastázem Opaskem, kriminálníkem, pomocním dělníkem, zedníkem, knězem, opatem. Vítáme zde lidi, kteří jsou s ním tak nějak spojeni a budou o něm hovořit. Je tu Jirka Chmel, je tu Ivan Binár, Martin Schulz, Dana Němcová, Vokatá, to jste zaregistrovali, ale taky je tady autor této knihy, právě vzniklé, která je tamhle k mání. A autor téhle knihy tady, to se nám v historii knihovny Václava Havla děje poprvé. Autor tady nemá židli. Já bych prosil, prosím vás, hoďte sem nějakou židli. A Petře, dovol mi, než ti donesou trůn bílou židli. Jo. Ne, máme, tady jich je fůra. Já mám, Petře, k tobě takovou otázku, dost jednoduchou. Po řadě knih, které jsi napsala, vydal, ať to byly básně, nebo ať to byly prózy, třeba povídky Cestou za dobrodružstvím, dávný román Medorek, nebo i historické práce, jsi sáhnul po Anastázi Opaskovi a po historii, kterou on jaksi jako plamená bytost uvedl chod. A ta moje nejprimitivnější otázka je, co tě to popadlo, co tě k tomu vedlo? Tak to jsem teda zvědavá. Tady, sedí si. No, jeden z mojich největších kádrových škraloupů předlistopadové éry bylo to, že jsem za žáky hrál na Spartě. Což jako opravdu ze Sparty se mě do dneška otevírám už v kapse. Byl protěžovaný bolševický klub tehdy. A že nikdo nepíská. No a tam jsem hrál libera, takže jsem byl chvíli vepředu, chvíli vzadu. Hlavně teda vzadu, jak jsem moc nenaběhal. No a takže a potom jsem to přenes i dál do života. Takže já jsem trochu publicista, trochu spisovatel, trochu básník a taky trochu historik. Bude všeho trošku a nic asi pořádně. No a... Klidně, otleskat můžeš taky. A historie mě zajímala už od základní školy, kde jsem teda měl samý čtyřky vždycky z dějepisu.
Nicméně dějepis jsem potom vystudoval po bolševikovi, protože mě zajímá přemýšlet o lidské společnosti na základě nějakých faktů, spíš než na nějakých abstraktních systémech, jak to dělá filozofie, i když samozřejmě filozofie je královna věd po teologii. Takže historie, no a teď jaká historie? No, tak mě vždycky štvalo nejvíc, jak ten bolševik jak vymazává paměť, jo, a jako prostě takovou tu kulturní kontinuitu a vědomí, povědomí o ní a povědomí o tom, odkud, kdo jsme, odkud jdeme, čeho jsme součástí a podobně. No a když jsem se teda tak jako ohlížel, po čem bych tak šáhnul, po jakém tématu, tak mě zcela automaticky napadlo to Opus Bonum. Protože to byl naprosto podle mě ojedinělej projekt, který se povedl v exilu a který právě jehož takovou nejvlastnější smyslem a účelem bylo uchovat právě a rozvíjet dál a seznamovat s tím západní veřejnost nebo ten svobodný svět právě s českou kulturou a s českýma dějinama a tak dále. No a co je vlastně dneska jako podle mě úplně aktuální, je to, že prostě jak jsme dneska rozbití v těch různých sociálních bublinách na těch sítích a tak dále, kde si každý prostě hájí ty svý pravdy a ta společnost je jednak atomizovaná a potom rozbitá prostě do takových jako nepřátelských bloků, který po sobě poštěkávají, což je jednak to je prostě princip těch sociálních sítí, na kterých se snaží prostě ty společnosti vydělat. No a druhý, kdo do toho vstupuje, tak jsou různý politický demagogové a nebo prostě i státy, který se snaží prostě vnášet do té společnosti kontroverzi, nenávist a podobně, protože potom se s těma lidma snáze jim manipuluje. No a tohle to úplně přesně geniálně cítili ty zakladatelé toho Opus Bonum, jo, ten Vladimír Neuwirth a především teda Anastas Opasek. Nevím, kde se to v něm vzalo, ale takový vlastně cit pro veřejné věci a pro politické věci, jako bylo tady u toho benediktinského opata, prostě v tom 20. století minulém nevidím prakticky skoro u nikoho dalšího, a to včetně takových těch vzývaných jmén, jako je T.G. Masaryk a podobně. A kde se to v něm vzalo, tak je čert ví. Asi velká zkušenost pro něj byla samozřejmě těch 11 let toho komunistického kriminálu, kde si šáhnul prostě na dno lidství a lidské duše a prostě byl tam konfrontovaný s celou škálou lidí, osudů a názorů a podobně. No a potom asi to, že se dovedl modlit, tak jako se mu srovnala palice. Protože tak srovnanou hlavu, jako měl on, opravdu se málo kdy vidí. No, ale to bych se právě zeptal tady na to i
našich hostů, který se toho zúčastnili, těch akcí Opus Bonum, a aby nám o tom něco řekli. Ale na začátku bych možná poprosil Martina Šulce, který byl ve Svobodné Evropě, aby nám něco pověděl o těch vlastně těch exilových kontroverzích, protože tam bylo úplně neuvěřitelné to, že vlastně Opaskovi a Opus Bonum se podařilo prostě dostat na ty akce toho svého spolku, prostě lidi odprava doleva, od zhora dolu, pravečáky, exkomunisty, zelený, underground, českou šlechtu a tak dále, což prostě bylo do té doby naprosto nemyslitelné v tom rozhádaném exilovém prostředí, který ještě záměrně pošťuchoval komunistický režim v jeho rozhádanosti pomocí různých agentů, provokací a dokonce i vydávání estebáckých časopisů, které se vydávaly prostě za regulární exilový periodika. Tak Martine, mohl bys říct, jako, jak vypadal rozhádaný exil jako při vzniku Opus Bonum? No, asi takhle. Tady je v téhle zemi takové řečení, že kdo si pamatuje 90. léta, tak je asi neprožil. A to mám trochu podobně s lety 70., 80., 90. i 0. Ale ta situace v tom exilu, neznám celý exil, znám sociální bublinu, které, nebo si myslím, že aspoň trochu znám, sociální bublinu, která se jmenovala Rádio Svobodná Evropa. Tam byly zhruba tři takové tábory, které se sami neustavily, ale které ustavily vždycky ty tábory předchozí. Ty zakladatelé, no, ty první, kteří přišli do Rádia Svobodná Evropa v těch 50. letech, rádio začalo vysílat v 51. roce, tak to byli emigranti z 48. roku. Ty byly asi tak zhruba stejně rozhádaný jako politická scéna v únoru 48. Takže ty se nepřestali hádat mezi sebou o tom, kdo zavinil ten komunistický převrat ani tam. Tak ty se hádali takhle mezi sebou, dělali tam nějaké svoje vysílání a pak přišla druhá vlna těch redaktorů a to byla vlna po 68. roce, po okupaci Československa, vojsky Varšavské smlouvy především Rudou armádou. A tito původní otcové zakladatelé, řekněme, Rádia Svobodná Evropa, jak řada z nich byla velice naježená proti takzvaným komunistům, protože ti lidé, kteří přišli po okupaci, Sláva Volný, Karel Jezdinský, v 69. roce můj otec, Lída Rakušenová, tak ty byli považovaní v očích mnoha těchto 48. za prostě komunisty. Říkali dokonce i v takových těch jako neformálních bonzáckých, jakých i formálních vlastně bonzáckých vzkazech americkým uvedení se tomu říkalo rudý koutek. A to, že to byly... protože jako řada z nich skutečně jako nějaké pasáže svého života, myslím, že Lída Rakušenová ne, ale můj otec byl v komunistické straně, bylo mu to trapný až do konce jeho života. Tak skutečně prošli nějakou epizodou v komunistické straně. No ale, že to byli elitní novináři, toho už si zase jako řada z těch 48. nevšimla. Jako, když to řeknu takhle trochu schematicky nebo natvrdo, tak to byly lepší novináři než ty, kteří tam byli zpočátku. Kromě Peroutky, kromě Teňka Eliáše, kromě... Ten už tam nebyl. No. Ale duch se znášel nad vlnami radiovými. No a potom teda, aby nebyl týší hruzy, konec s těma animozitama v exilu, tak přišly ty další. Já jsem ku příkladu vydržel v Československu do roku 82, když doopravdy moje paranoia, že všichni jsou kolem mě estébáci, vyvrcholila, že jsem skutečně odjel taky do toho Mnichova. Abych se pak dozvěděl, že to nebyli všichni mý kamarádi, ale jenom můj tchán, který byl estébák. Jeden z nejvýkonnějších jako kriplů. No, akademik.
No takže, no a tato emigrace pozdní, řekněme, pak byla samozřejmě plochartě nějaká část, ale ta většinou najela do Vídně, protože je přijel Bruno Krajský. A tak my jsme byli považeni za úplný idioty, jako opravdu úplně zkažený husákovským režimem, byli jsme prostě ekonomická emigrace a tak. A nikdo nevěřil, že se mě jako mohlo třeba nedařit dobře tady. No, mě se dařilo dobře, ale akorát jsem nemohl nic dělat a když jsem nemohl nic dělat, tak jsem byl jednou nohou v kriminále. A dobře. Takže tam byly takovýhle tři takové hlavní skupiny. Komunisti, ten rudý koutek, byli k nám těm novým hodnější, než byli ty 68-tníci k těm 68-tníkům. No a do tohohle toho najednou vstupuje s dobrým dílem, tam byla řada spolků všelijakých těch exilových, ale většinou řevnili, jo, kdo má větší zásluhy, kdo menší, kdo je větší antikomunista, kdo komu podlejzá. Tak. A bylo to jako děti na pískovišti trochu. Asi už jsem tak starý, že to můžu říct. A, no a do toho vstupuje tadyhle Anastas Opasek s tím svým dobrým dílem. Kdyby náhodou jsem si měl vzpomenout na něco, na nějakou příhodu s Opatem, tak prosím pěkně, já ne. To bych se chlubil cizím peřím, ale můj otec vydal před lety, než zemřel, knihu vzpomínek, a tam je pár takových příhod, který se Opus Bonum týkají. Takže když na to bude vhodná chvíle, tak já si dovolím tady zarecitovat těch jeho vzpomínek. Tak stačí to takto? Zatím stačí. Ivane, chtěl bys to nějak doplnit, tu exilovou vsuvku? Já bych tu svobodnou Evropu ještě. Ano, Martin má pravdu, bylo to tak prostě, tak tam ty nevraživosti byly, ale mám takový pocit, že se to na výsledku té práce, na té žurnalistice vůbec neprojevilo, že posluchač v Československu, asi tady nějací budou, neměl vůbec páru o tom, že by tam k něčemu takovému mohlo docházet. Můžu něco, Ivánku? Já teda jsem tam přijela v roce 84 točit svoje LP na Svobodku a měla jsem pocit, že jsem přijela do ráje. Do Svobodce. No, to Ivan má to jako pravdu, že 99%, vlastně asi 100% toho, co šlo ven, bylo jako do vzduchu z toho rádia, bylo skvělý, fantastický, tak jsme taky byli takový jako všichni čiperní a chytrý. Jo, ale spousta věcí právě díky těm zákulisním všelijakým tahanicím třeba nešly, protože škrtaly se pořady, některé příspěvky se vůbec nevysílaly. Můj otec, který byl úplně tichá povaha holubičí, tak jednou dokonce tak vypěnil, když mu takzvaná OKistka, tam se schvalovaly jakoby texty k vysílání, a to byla zlá osoba, která nepřála rudému koutku a jak mohla, tak škodila. A skutečně bez jeho vědomí dokonce, jak mohl vůbec to neodvysílat ten příspěvek. A on za ní vtrhnul do té její místnosti a podle jeho slov jí vynadal velice hrubými výrazy, což bylo určitě horší než třeba ošklivé, vy jste slečno ošklivé kačátko, to asi nebylo. A ona říkala, když jí takhle vyspílal a odcházel, tak ona řekla, no, kdyby tady byli svědci, tak vás za to zažaluji. A otec předtím, než zabouchnul dveře, řekl, no právě, že nejsou. To tam je někde v těch smíkách. Takže tam přece jenom trošku nějaký jako zádrhele s tím vysíláním byly. Ale jinak má Ivan pravdu, že to, co šlo ven. Samozřejmě, že nám se to nelíbilo, že ty vztahy byly hrozné mnohdy. No, ale zase jsme drželi pohromadě my, co jsme spolu kamarádili, což bylo úžasné. Třeba s Milanem Šulcem a s Honzou Doubou jsme každoročně chodili na podzim, jsme jezdívali, jsme si našetřili hodně peněz, abychom měli na útratu a jezdili jsme do Tyrol jižních, do nad Brixen a tam jsme strávili vždycky 3 dny v úžasné euforii. No a Češi jsme záviděli Karlu Havličku. Pak jsme taky měli kamarády mimo rádio. Borovskýmu, myslím. Bylo to fajn tam. Jirko, můžu se zeptat, ty jako
jako příslušník undergroundu, jak jste se tady na ty exilové hrádky koukali a jak jste se vlastně teda ocitli v Opus Bonum, což vypadá na první pohled tak nepatřičně skoro. No, já začnu nejdříve tím, že já jsem se dostal do Vídně v roce 82 v rámci akce Asanace. A poprvé jsem byl v Frankenu v roce 83 a mohu říci, že jsem žasl. Prostě to rozpětí, které tam bylo použito zprava doleva a to, že už 2 roky a 3 roky předtím tam jezdil Sláťa Karásek, Charlie Soukup nebo Jarda Hudka, nebo tam jezdil Mirek Skalický. První jsem tam byla já v roce 80. No já říkám, že jsem přijel, že jsem tam byl poprvé až v roce 83, takže o tom můžeš popovídat potom. Ne, ne, to... Tak jsme se hádali. Jo, můžu říct, že jsem byl velmi překvapen tím, jak to tam vypadá, jak je to úžasný. Mám-li říct něco k Opatu Opaskovi, z něho vyzařovala prostě taková úžasná pohoda, měl kolem sebe auru, která definitivně přesvědčila i ty nejtemnější undergroundiáky o tom, že je zapotřebí tam jezdit. Byla ta setkání mimořádná, největší zásluhu na tom, že jsme tam jezdili i my, měl pravděpodobně Pavel Tigrit a Milan Kubes, kteří jistě v té době tím byli rádi, že se tam objevilo spoustu nových a mladých lidí. Druhou pravdou je, že jsme měli takové paralelní sympozium v tamní hospodě u Bubeníčka. A to bylo v Rolu Bubeníček a ve Frankenu v místní hospodě. A večírky končily v klubovně, která byla předělaná na bar. A tam se diskutovalo dlouho do rána a myslím si, že kdybych se tam tehdy nedostal, tak bych nepoznal celou řadu znamenitých lidí. A opravdu děkuji Bohu, že se mi to podařilo tam být a znamenalo to v mém životě hodně a nejenom v mém. Já si myslím, že to ovlivnilo i takové ty naše aktivity v tom exilu. To znamená, že v těchto souvislostech začal vycházet Pater Noster a i můj neslavně prosulý podnik Nachtazil měl jistě do určité míry souvislost s tím, že jsem tam všechny tyto lidi potkal a v roce 87 jsem ho otevřel. Že se z tebe stal křesťan, jo? No. Nemusíš odpovídat. Já mám doplnění k tomu, jak jsme se dostali do toho Frankenu Underground. Já nevím, jestli už jsi byl ve Vídni. Dělali jsme demonstraci za politické vězně na Kertnerstraße. Vláťa Brabenec tam hrál na Ságo a Underground v kruhu. Třískali jsme do dlažebních kostek. No a tam přijel právě Pavel Tigrit s Ivankou, s manželkou, sedli si k nám, klekli teda a od té doby nás Underground začali zvát do toho Frankenu, že jsme se mu takhle líbili na ty demonstraci za Magora a za Čuňase a za všechny, co se dělali. Tam je, podle mě, je na tom nejpozoruhodnější to, že vlastně to sjednocení nebo ta celoexilová diskuze probíhala na katolické půdě, jo, což je obzvláště jako v českém prostředí podivuhodné, protože katolictví je vždycky braný jako taková, byla tak, jako taková retardovaná součást prostě české existence. A tady to bylo úplně naopak. Jo. Tady prostě ta progrese byly ty katolíci a ty retardovaní byly všichni ty ostatní. Jo. A... a... A bylo to, dokumentuju to prostě na takovém vztahu Opus Bonum k Chartě 77. Jako víme, že Charta 77, že tady v Čechách, no, že se prostě distancovala tam to vedení církve, to víme taky proč, ale spousta katolíků nebo evangelíků se dívala na Chartu s despektem, že kvůli já nevím, že tam byli různí exkomunisti a tak dále. A Opasek úplně hned, jakmile se teda dozvěděl, že Charta 77 vyšla, dostalo se mu to do ruky, tak zbystřil a právě tadyhle tím svým politickým smyslem, který zcela pomíjel tady to kádrování a takovýhle rozdělování prostě lidí, co kdo dělal v minulosti a tak dále, aniž by samozřejmě teda někoho vyviňoval,
tak okamžitě věděl, že to je jedna z nejsilnějších věcí, která se prostě v Československu po roce 68 udála po teda Palachově sebeobětování a hned teda kontaktoval ostatní členy Opus Bonum a s tím, že by se prostě Opus Bonum mělo kartě 77 přihlásit, což se potom bezvýhradně stalo. A teď bych se chtěl zeptat Dany Němcový, kterou jsem si jako nejmladší tady nechal naposled. jak to teda vypadalo, charta 77 a křesťaně, dejme tomu. No, já vlastně jsem Franken zažil až v 90. roce, takže k tomu nemám co dodat. K tomu, co bylo řečeno. Bylo to. Ale ptal jsem se Dano na Československu. První a poslední, ale jsem ráda, že jsem tam byla. Každopádně to, co říkali hoši, tak všechno platí. A co se týče těch křesťanů v chartě, tak já mám dojem, že Opasek jim trochu fandil. Jelikož tak, jak třeba jemu šlapali ti z duchovní správy exilovýho kléru po patách, tak tady taky od té církve vzhledem k Ostpolitik, Kirchenpolitik, jsme moc odvážných představitelů církve neměli. Byli to v podstatě opravdu desperáti a disidenti, kteří v té chartě se angažovali a vycházeli z ekumenismu a z dialogických zkušeností. Byla to trošku jiná sorta katolíků. Právě ta otevřenost, která byla u Opaska a která byla u těch katolíků, kteří se angažovali v chartě, tak mi připadala velmi podobná. Že opravdu se nekádrovalo, že se nepletla víra s nějakou mravoukou nebo něčím takovým, že se lidi nekádrovali, že spíš ta otevřenost a ochota k dialogu a k změně postoje, tak tam byla důležitá. Fakt je, že katolíci tady, jako takoví, kteří se k tomu vlastně hlásili, myslím laiky, nemyslím prostě ty paxteriérský a jiný organizace, tak ti byli vůči chartě poněkud skeptičtí. Mám-li to hodně zmírnit. A až když došlo v době, kdy už působil i Výbor na obranu nespravedlivě stíhaných k pronásledování skupiny františkánů i terciářů františkánského řádu, kteří byli zavřeni a my jsme se jich tedy zastali, tak to byly vlastně prolomeny takové ty největší, nejtlustší ledy. A pak samozřejmě už i postoj otce kardinála se změnil Tomáška, že jsme i s chartou jako mluvčí za ním chodívali, že nám skutečně nakonec už žehnal. A úplný gól, který teda v té knížce jsem postrádala, tak to byla ta křesťanská petice za náboženskou svobodu pana Navrátila. To myslím, že bylo takový opravdu zepětí toho křesťanství u nás.
Ještě chceš něco dodat? Nebo... No, třeba časem. No a jak to teda vypadalo na tom pozbonom? Dostávali jste tam nějakou nalejvárnu jako katolickou, nebo jak to tam fungovalo? Já bych tady nechal promluvit mrtvého muže s dovolením. Teda. Myslím, že ten otec v několika větách v té knižce trochu tak jako modeluje, jak to vlastně vypadalo. Tak já si dovolím z tého knihy tady něco přečíst. Spolek, jedná se o pozbonu, jehož dlouholetým tajemníkem byl Richard Belcredi, působil naplno a paměti hodně především v 80. letech, kdy pořádal každoroční podzimní setkání v sehrobavorské obci Franken v katolickém rekreačním zařízení s vlastní kuchyní, pokoji pro hosty a schůzovními místnostmi a dokonce i s podzemním barem. O prodlouženém víkendu se tu pravidelně sešlo několik desítek zájemců o předem stanovené téma přednášek a debat. Nejpamátnější se konala v roce 1978 pod názvem Vítězové a poražení, přičemž se mělo jednat o 30. výročí února roku 1948, tedy vítězného komunistického převratu. Ale doba tomu chtěla, že se ve Frankenu setkali jako symboly historických zvratů Pavel Tigrit a Zdeněk Mlynář. Přes den se vedly debaty uváděné krátkými přednáškami, vše pak obvykle vydáno v přehledné publikaci. Ale nejplodnější a nejživější byla setkání mimoschůzovní, především večerní, kdy se u piva a vína probíralo kdeco v uvolněných debatách. A zpíval k tomu Karel Krill a pak Jaroslav Hudka, Sláťa Karásek, Charlie Soukup, Dáša Vokata, Vlasta Třešňák, Vladimír Fajt. A v amatérském baru se týčil jako postava hora Pepa Juda, rakouský lesník z Panských Hvozdů. Otec opasek se těch večerů většinou nezúčastňoval, popil piva a šel za svými meditacemi. Zvláštní byly ovšem pravidelné nedělní mše v blízkém městečku. Sloužil je opat většinou za asistence místního kněze, ale i Karla Skalického z vatikánského Nepomucena nebo mnichovského správce české katolické obce monsignora Fošta. Na kůru vyhrával na varhany Václav Vytvar a zpívali především manželé Metkovi. Za mé, otcovi, nesmělé, bezeslovné asistence, protože jsem neměl jejich mešní zkušenost. Když jsme jednou po mši odjížděli autobusem zpátky do Frankenu, rozčilil se Vytvar velmi ostře na Skalického slovy: "Teď jste zapomněli Gloria!" A Skalický se kál. V kostelních lavicích tehdy nesedávali ovšem jenom věřící, ale i bývalí komunisté. A opat ve svých nekonvenčních proslovech mluvil i k ním, abych se nevymlouval i ke mně. Pravil Milan Šulc. Tak podle svědectví opasek zahajoval ty jednání, že vítá všechny přítomné, včetně těch, kteří tam případně jsou z Prahy služebně. Takže no, jak to, Ivane, bylo? Já bych ještě k tomu otci opaskovi, jeho první otázka na snad na každého byla: "Seš pokřtěnej?" A já jsem odpověděl: "Ano, v evangelickém kostele." A on říkal: "To taky platí." Ivane, a mě se zeptal to samý, bylo to v roce 81. Seš pokřtěná, Dášo? A to bylo ale v Róru, v jeho benediktínském klášteře. A já jsem řekla ne. A on ještě téhož roku to stihnul, ještě do Vánoc přijel do Vídně a pokřtil mě. Pokřtil mě i moje děti. A takhle byl přesně, no. Jak to říkáš? Ještě bych k tomu setkávání právě, on velký organizátor byl Milan Kubes, ten má dost velkou zásluhu na tom, že jsme se vždycky sešli. A on razil právě takovou tu větu, že účelem zetkání je zetkání, byl z Prostějova. A v tom je veliká pravda, protože tam v podstatě ty
ty řeči, které se vedly na přednáškách, byly nesmírně důležité, ale myslím si, že ten bar byl důležitější ještě, že tam se ti lidé prostě opravdu poznali a poznali jsme se z celého světa. Ti exulanti, že tam jsem poznal Erazima Koháka třeba. Kde jinde bych ho ve Vídni, někde na chodníku, se takový lidé nepotkávají. To bylo důležité, velmi důležité. No Jirko, ty jsi měl nějakou zkušenost. Jako No tak popsáno Milanem Šulcem to bylo dokonale, akorát, že já to zažívám až o 5 let později. V tom se jistě nic nezměnilo, to naopak přidalo v tomto směru na grádech. A jenom musím říct, že všechno to, co řekl Ivan, to znamená, že jsme se tam poznali a vlastně z toho jsme celý rok mohli žít a uvažovat o tom, co bychom chtěli dělat dál, je bezesporu pravda a ta otevřenost tam byla neskutečná a já musím jenom potvrdit vše, co tu bylo řečeno. Já, čím jsem starší, tak tím méně jsem snášenlivý vůči lidem, kteří dělají problémy. Jo. A myslím, že myslím, že právě Opasek a ještě víc Milan Kubes, tak to byly prototypy lidí, kteří nikdy nedělali problémy, naopak. K tomu se pojí taková příhoda, která se tady vypráví v Opus Bonum. Nevím, jestli je pravdivá, ale podle mě jo. Jak mě bylo poznat ty aktéry, že Milan Kubes, teda kromě jiného, že to byl opravdu veselý kumpán, který nevynechal žádnou návštěvu hospody během jakékoliv akce, tak to byl i zbožný v ozovkách katolík, nebo nezbožný, ale jak to říct, odpovědný taky ne. No prostě byl to katolík, jako. No a chodil čas od času chodil ke zpovědi k Opaskovi a jednou mu teda povídá, že Opasek se ho teda ptá, co má na duši a to teda nevyzradil Opasek samozřejmě, to dával dobrou Kubes. Jo. No a Kubes na to, že má poměr s danou ženou. Jo. A Opasek se začal škrábat na skráních, což dělal, když byl nervózní nebo když byla nějaká nepříjemná situace. Řekl, tak to je teda zlý, to je hodně zlý, můžeš jako to ukončit, ten vztah. A Kubes, aniž by se zamyslel, říkal, nemůžu. No tak Opasek zase začal škrábat. No a povídám, no a můžeš teda aspoň litovat toho, co děláš. A Kubes, teda tentokrát se Kubes zamyslel. Krátce teda. No a potom prohlásil, že nemůže. No tak to už byl teda úplně Opasek. Hodně se škrábal ještě teda víc na té skráně. No a potom mu říká, no a můžeš teda aspoň litovat toho, že toho nemůžeš litovat. No a Kubes se zamyslel, říkal, jo, to by šlo. Načiž mu dal rozřešení, no, takže, ale to vůbec ale nevycházelo z toho, že on by měl že by omlouval nějaký takovýhle chování Opasek, ale opravdu z té z toho kristovského pohledu prostě na člověka, no, že prostě za Kristem taky chodili ty celníci a prostitutky. Je to tak, Sváťo? Řekl jsem to hezky? Jakou jste teda, jak to tam vůbec fungovalo teda v těch Frankenech? No, to by se směl zeptat tady Amber Vozuglu, protože tady za koukem to byla duše v pozadí toho těch setkání byla právě, já nevím, jak moc známá tady, ale myslím, že v rezidentských kruzích a v těch
Můžu teda trochu o tom, jak se to tamto? Můžeš. Opět promluvá mrtvý muž. Setkání ve Frankenu potřebovala i administrativní pomoc, které vládla jiná památná postava celého onoho společenství. Vlastně ani nevím, jak se původně jmenovala. Mysleli jsme si všichni, že Amber Buzuglu, ale čas měl zjevit věci podstatně složitější. Poprvé jsem viděl Amber, ne, to vynechám, to je literárky. No, tady byste se dozvěděli, že zdrhali z Arménie a dostali, v Řecku si koupili cestovní pas s tímhletím jménem. Když se Amber zblížila s Anastázem Opaskem, stala se posléze provozní duší proslavených setkání Opus Bonum ve Frankenu. Každý, kdo vcházel do domu, který nepřipomínal prvorepublikové prázdninové ozdravovny a taky jakousi takovou roli hrál i pro bavorské katolíky, musel projít kolem laskavého Amberčina oka, okamžitě se měnícího v přísný dohlížecí orgán nad pořádkem v domě i ve financích. A když se pak vmísila do debaty v sále, vždycky to jiskřilo. Amber dlouho mlčela, ale když promluvila, sršely blesky. Myslel jsem si, že tady toho víc. Amber byla špičková novinářka francouzská, která potom po revoluci hodně toho udělala pro rozhýbání mediálních věcí křížem krážem po Evropě, po světě. Ale co se týče samotných těch setkání ve Frankenovu v Roru, jak říkám, kdo si pamatuje 70., 80., 90., jakoby je asi neprožil. Takže musím nějaký pamětník je tady oslovit. No, mě by zajímalo, Ivane, kdo tam teda všechno jezdil do toho Frankenu? No, my jsme tam nejdřív jezdili z Vídně, začalo to vlastně v tom 70. roce už, nebo 78. Tenkrát jsme tam jeli v autě s mlynářem a s tím člověkem, který se potom vrátil, Hodic se jmenoval. A tenkrát to bylo takové, protože tam samozřejmě oni potřebovali mít tuhle tu akci pro fízlovanou, že jo, vždycky tam nějaký byl a nevíme prostě kdo, ale o tom Hodicovi se to ví. No, bylo to zvláštní, protože člověk byl tehdy v tom exilu novej, že jo. Nedokázali jsme se vyznat, neměli jsme tam přátelé, to se vyvíjelo prostě postupně a najednou přišlo pozvání do Frankenu, což bylo úžasné, protože tam jsme právě poznali ty lidi, kteří nás doprovázejí v podstatě do dneška. Jak to probíhalo, to už to snad bylo řečeno. Ještě bych chtěl zmínit to, že důležitý je podíl německých katoliků, kteří to vlastně umožnili. A vůbec z té německé strany, já nevím, jak to máš v té knížce svoji. Jo, tam tomu věnuju docela dost místa, protože oproti teda český katolický exilový církvi, která se teda neukázala zrovna v nejlepším světle, co se týče Opus Bonum, tak ta německá církev byla teda skvělá. Poskytovala vlastně od začátku všestranou podporu Opus Bonum a vůbec jako celému tomu dění kolem. A myslím si, že to je jedna z takových jako těch světlých historií česko-německých vztahů, která ještě není doceněna a to bych byl docela rád, kdyby pan Petříček nebo někdo prostě, kdo tady má na starosti zahraniční politiku, tohle dovedl ocenit, jo, protože ten Ackermann Gemeinde, jako, což byla teda partnerská organizace od začátku Opus Bonum, kterou založili sudeto německý katolíci po válce v Mnichově,
tak všestranně vlastně Opus Bonum pomáhala, nejenom Opus Bonum, ta pomoc šla prostě církvi do Československa nebo vůbec do celého východního bloku a nejenom teda církve. No a je tady řada lidí, která do Opus Bonum jezdila, tak kdokoliv chcete k tomu něco říct, tak samozřejmě můžete. Jo. Je tady paní Metková třeba? Tady je. paní Heleno. Já když jsem přijela do emigrace v půl roku po své manželovi, tak jsem neměla papíry a nemohla jsem se... Přijela jsem půl roku do emigrace po své manželovi, nebyli jsme ještě manželé. A neměla jsem papíry a on mohl dříve, než já se zúčastnit setkání Opus Bonum. A udělalo to na něho obrovský dojem. Všechno, co tady bylo řečeno, mohu potvrdit. To, že jsme jeli do emigrace s tím, že těžko tam najdeme kamarády, natož přátelé. A my jsme je našli. Byli sice roztroušeni po celé Evropě, ale díky Opaskovi se jednou za rok sešli všichni pod jednou střechou. Ať to byl Pavel Tigrit z Paříže, nebo lidi z Mnichova, ze Svobodky, nebo právě lidé z Vídně. A za to jsme byli neobyčejně vděční. Byl to náš domov. Tam jsme se cítili doma. Ale právě Opus Bonum podle mě mělo význam, jeho význam byl i v tom, že to právě přesahovalo to exilové prostředí. Jo. Tam jeden z takových těch hlavních cílů bylo zainteresovat tu západní veřejnost na té situaci, jaká je v Československu aby se nezapomínalo na to, že Československo je okupovaný a že se tam nedodržují lidský práva a podobně. A tady to snažení právě vyvrcholilo podle mě v roce 78. To byly dvě takové velké akce. Ta první byla, se týkala vlastně takového toho jenom československého exilu. Bylo to o tom roku 48, kde se teda sešly ty druhdy znepřátelení tábory. A ta druhá byla v říjnu 78 věnovaná 60. výročí založení Československa a tam byla jednací řeč angličtina a němčina. A sjeli se vlastně na tuhle tu akci, se podařilo dostat vlastně bohemisty z celého světa, ze západní Evropy, z Kanady, z Ameriky. A bylo tam 100 předních prostě bohemistů, kteří se věnovali dějinám Československa, střední Evropy nebo vůbec jako východní Evropy, kultuře a podobně. Jo. Takže ten dopad jako toho Opus Bonum byl prostě všestranný. No. A já nevím, já si myslím, že by bylo možné asi teďko, nebo nejlepší, kdybyste se ptali na cokoliv, co vás zajímá. My jsme tady prostě nehovořili s Bůh darma dál. A takže jestli máte někdo otázky, tak se ptejte. Dobře si je rozmyslete, abyste měli chvilku času, tak já ještě jednou vstoupím se slovy mrtvého muže. Opus Bonum působilo po roce 89 i v Praze. Opat se zase ujal svého úřadu v klášteře pod Bílou horou a záhy ho papež Jan Pavel II. Povýšil na arci opata. Anastas Opasek neváhal v opusových debatách pokračovat, v opusových, tentokrát už v vozovkách. Nejlepším moderátorem tamních, ostatně už i frankenských debat, byl Ivan Medek, pro české publikum až legendární hlas Hlasu Ameriky, tehdy sídlem ve Vídni. Po jedné takové debatě jsme se s Ivanem a s našimi ženami vydali na sarci opatem na prohlídku Břevnovského hřbitova, zvědavě na onu část, kde byli pohřbeni obyvatelé kláštera, benediktinští mniši. Otec Anastas u té zahrádky zcela samozřejmě odtušil. Tady budu ležet taky.
A v zápětí, protože věděl, že Ivan chce na tom hřbitově koupit pro svou rodinu hrob, pronesl památnou radu. Kup si to tady nahoře, ne dole ve stráně, tady je lepší vzduch. Pak nám všem jako obvykle při loučení udělal lehkým dotekem prstu křížek na čelo. Já, vlastně lehkomyslný pohan, jsem se potom cítil vždycky tak nějak bezpečnější. Také nás jednou Anastas Opasek pozval spolu s Tigridovými do svého klášterního bytu. Seděli jsme v prostorném sálku, který byl pracovnou i přijímací místností. Probírali jsme kde co, například římskou poradu benediktinské elity o jejich budoucím představiteli ve Vatikánu, protože ten současný už měl jít tak nějak do penze. Na otázku, jak to dopadlo, řekl Opasek, že nevalně, a s šibalským úsměvem dodal, bylo málo času na intriky. Arciopat byl nepřekonatelně otevřený a uměřeně sarkastický i vůči svým bratrům. Po nějaké chvíli se Jana odhodlala a řekla, otče, mohla bych se podívat, kde spíte? Na což Opasek pravil, no klidně, ale je tam hrozný nepořádek. A pak při odchodu odtušil jen tak mimochodem k Tigridovi, který byl tehdy právě ministrem kultury, Pavle, nebyl by tam někde nějaké peníze? Tigrid nikdy v rozpacích přece jen trochu zaváhal a zcela nezávazně pokýval hlavou. Nevím, jestli z toho něco vzešlo. Ještě otázky. V památníku je zachovaná rozsáhlá korespondence Opaskova, který, to je až úplně neuvěřitelný, co ten člověk stihnul prostě udělat jako jediný. A včetně toho, že byl schopen napsat třeba 20 dopisů za den. Bez sekretářky a ze všech si teda dělal kopie. Takže a no, proč to říkám jenom z toho, že dělání si různých šouvků a legrácek, že bylo prostě integrální součástí jeho komunikace s okolním světem, a to teda včetně toho, že si dělal teda legraci sám ze sebe, což je asi to nejdůležitější. No, Pavle, prosím. Já jsem se chtěl zeptat na roli a osobnost Vladimíra Neuwirtha. No, Vladimír Neuwirth, já to tam docela popisuju v té práci. Já jsem měl šíleného materiálu. Ze začátku jsem si říkal, že spíš bude nedostatek toho materiálu, ale potom ho bylo tolik, že jsem přemýšlel, jak to celý postavit, a nakonec jsem z toho udělal takový jako příběh, ve kterém prostě pár přesvědčených lidí, kteří jsou teda přesvědčený o tom, co dělají, takže přes veškeré prostě překážky se jim podaří to Opus Bonum nejenom teda založit, ale aby fungovalo a aby vlastně s tím účelem, s kterým bylo založeno, tak aby fungovalo. No a ono to vypadá, že ve svobodném světě založit nějakou organizaci a fungovat, tak je pro ně ta nejpřirozenější věc, ale jako v tom rozhádaném exilovém prostředí, a kde tomu Opus Bonum házeli opravdu klacky pod nohy z nejrůznějších stran, tak to vůbec nebylo jednoduchý. A jeden z takových velkých střetů byl mezi dvouma skupinama v Opus Bonum. To bylo teda uvnitř Opus Bonum, jo? To nebylo zvenčí. A jedna skupina byla frankfurtská, ta druhá byla v Mnichově. Ta frankfurtská skupina byla reprezentovaná právě Vladimírem Neuwirthem, který vlastně, to byla jeho myšlenka založit to Opus Bonum, a přizval k ní potom Opaska. A druhá skupina byla teda v Mnichově, a tu vedl rabbi Richard Belkredy. No a obě dvě ty skupiny se diametrálně rozcházely v tom, jak by mělo Opus Bonum fungovat. Jako,
Vladimír Neubert jako takový spíš introvertní vědec si představoval, že to budou prostě takové víceméně akademické týdny pro zájemce prostě z okruhu především křesťanských. A Belkredy právě to chtěl to Opus Bonum co nejvíc otevřít jako pro právě tu celou exilovou diskusi. A Opasek byl mezi tyhle těma oběma skupinama a dostával to vlastně z obou tady těch stran a byl osočovaný z toho, že prostě že je oportunní, že se nedokáže prostě rozhodnout, na kterou stranu a tak dále. No, ale on podle mě měl takovou vlastnost, aspoň co jsem to teda tak jako vyčet z těch různých reakcí a dopisů a tak dále, že neměl rád jakoukoliv formu nátlaku. Jestli to bylo z toho kriminálu prostě z těch 50. let, kdy prostě bylo na něm bylo estebáky prostě vynocovaný na něm různý jako prohlášení a podobně. Podle mě jo. A takže nesnažil se prosadit prostě nějaký názory na úkor prostě těch druhých. A pečlivě zvažoval prostě všechny argumenty u obou těch dvou stran, ale mezi tím prostě ten čas utíkal, všichni byli prostě rozezlenější a tak dále, až to kulminovalo setkáním v roce zprávy 77, kde byla do čela prostě Opus Bonum bylo zvolená ta mnichovská skupina. A ta frankfurtská vlastně utrpěla porážku a Vladimír Neuwirth byl v té době už nějaký nemocnej nebo nezúčastňoval se těch jednání posledních a potom vlastně rezignoval na nějakou práci ve vedení teda Opus Bonum. Jo. Takže, já vám potom já tě Mila nedám potom slovo. Nicméně ten vyšla taková práce na Olomoucké univerzitě. Teď nevím, jestli se jmenuje Milan Bakeš, který, jak, Jan? Ondřej Bakeš, kde ve který obvinuje Opaska, že se v tom zachoval nepěkně, ale já tam s tím v téhle knize polemizuju, že to tak vůbec nebylo. Naopak Opasek se Neuwirtha prostě zastával a chvíli to právě vypadalo, že s tím sekne Belkredy a že odejde Belkredy. A Bakeš tam píše na základě rozhovoru zřejmě s Richardem Čemus, což byl syn Čemuse, který byl katolického aktivistu, který byl po jeden čas zástupce předsedy a potom se právě rozešel ve zlem s tím, když se to takzvaně Opus Bonum spolitizovalo. No, ale v celý rozsáhlý teda té korespondenci, která je zachovaná, tak jsem nenašel prostě jedinou prostě nějakou intriku Opaska proti Neuwirthovi, naopak jako po celou dobu se ho zastával. No, a Milane, chceš k tomu něco říct? Teda? No, já jsem nečetl, teda neměl jsem možnost ještě to, co si o tom napsal, protože to má ale
přece jenom dost důležitou dimenzi, protože oni byli skutečně jako nejen z toho důvodu, že byli oba velice dlouhou dobu zavření a jinak velice dobře spřátelení, ale ten konflikt, který tam byl v tom Opus Bonum hned v těch 70. letech, začínal už na takových těch teologických otázkách různých a v tom byl Neuwirth, myslím, příkrejší než Opasek. To by se muselo popisovat v některých věcech, ale na to teď není čas. A my, když jsme založili s Vaškem Horou knihkupectví Dialog ve Frankfurtu, to bylo v první polovině 70. let, tak jsme samozřejmě jak v rámci toho frankfurtského kurýru, který jsme tenkrát taky vydávali, s Neuwirthem velice úzce jako debatovali. Ale nebylo s ním možná spolupráce, protože on byl tak samostatná jednotka, jako jsem jí byl třeba i já, jo? No ale ty jsi s Opus Bonum spolupracoval. Jo, spolupracoval v tom smyslu, že já jsem byl schopný mluvit se všema lidma, ať jako od středu na levo nebo od středu na pravo. To byla jako pro mě logicky nutná jako možnost vůbec se pohybovat mezi lidma. A protože jsem si velice vážil právě tady té spolupráce, kterou vlastně oni už tenkrát velice hluboce dělali s Ackermann-Gemeinde a se sudetskýma Němcema, což jako v těch českých exilových kruzích nebylo moc vážený. No nejenom, že nebylo, ale hlavně teda u té první generace po roce 1948, tak tato dokonce brala jako jakousi národní zradu, což je dosti nepochopitelný, protože vlastně ta třetí republika 45 až 48, tak nebyla samozřejmě obnova žádný demokracie, ale bylo to vlastně předstupeň k únoru 48, kdy byly vlastně porušeny zásady právního státu a lidi byli prostě perzekovaní, že nejenom na základě svého jazyka a tak dále, a nešlo teda jenom o sudetský Němce. A tohleto právě ten exil po roce 68 neměl. Já bych jenom jednu větu dodal ještě. Já jsem jezdil do Frankenu skoro vždycky. Ne vždycky celou dobu, někdy jsem měl jenom možnost tam být jeden den, jednu noc. Moc jsem se těch výletů do těch hospod nezúčastňoval, ale Neuwirth byl vždycky velice zvědavý na to, co se tam diskutovalo. Tak se mu to vždycky v tom Frankfurtu vyprávěl, když jsme teda k tomu došli. Teďko vidím tady pana Arci Opata a rád bych ho vyvolal, aby nám něco řekl o svém předchůdci. Dobrý večer, já bych nechtěl moc dodávat z toho, čeho jsem se nezúčastnil v exilu, ale v exilu o mě Anastas věděl, že my jsme podzemním způsobem vlastně vedli i moji přípravu na to, že jsem benediktín. On mě věděl různým způsobem, který Trevor Aleš Vust měl nějaké takové sítě, který mi dodával Anastázovi informace do Rohru. Pak, když zemřel Páter Aleš, tak jsem mu začal psát pod různými pseudonymy. Na to přišli jako estebáci a pak teprve po listopadu, po 17. listopadu, jsem měl odvahu zavolat do Rohru. Tak jsme se poprvé slyšeli. A ve Vídni v lednu 90 jsme se poprvé viděli a objali, když ležel na nemocniční posteli po infarktu.
To bylo moje první osobní setkání s ním. A mohu říct, že těch 9 let společného života na Břevnově od roku 90 do roku 99, což bylo přerušeno několika jeho nemocničními pobyty v Německu a pak i v Čechách, byla pro mě velkou školou života. Já mohu potvrdit to, co zde různým způsobem bylo řečeno, že to byl člověk, který mě učil hledat na těch druhých to, co nás spojuje, ne co nás rozděluje. A co jsem obdivoval, že to byl muž naděje. Víte, začínat a přesadit starý strom 77 a začít nově na rozbitém místě, to jistě by nedokázal každý a i tím mi byl takovým velkým příkladem, že nikdy není pozdě. Takže já vám moc krát děkuji za tuto připomenutí, za tuto knihu, za tato svědectví, protože myslím, že je to dobré zachovat následujícím generacím. Děkuji. Taky děkuji. No, já vám ještě vlastně prozradím jednu věc, proč vlastně, dobrý už, Sváťo, dobrý, myslíš takhle dvakrát? Proč jsem to začal psát? Protože už od dětství, co jsem četl Rodokapsy a podobně, tak mám rád věci s dobrým koncem a tady ten Opaskův příběh a příběh celého to Opus Bonum má jako úžasný konec. Tak tady ten člověk, který zažil vlastně rozbití kněžských řádů v roce 50, kdy STB přepadla Břevnov a další kláštery. Potom strávil 11 let v komunistických lágrech, potom dělal zedníka, nakonec skončil v Národní galerii jako v depozitáři a po roce 68 teda odešel do exilu, respektive komunisti mu Národní galerie mu neprodloužila vlastně pobyt, potom začala normalizace, tak už vlastně ani nebylo se vracet kam. Takže se dožil nejenom teda 17. listopadu 89 a v obnovení kláštera, ale dožil se Břevnovského milénia v roce 1993, které se tedy s velkou slávou slavilo, a což je podle mě úplně úžasný příběh. Jeden z takových, skoro bych řekl, největších v českých dějinách minulého století. A teďko jenom, nechci říct na závěr, ale abych na to nezapomněl, tak bych chtěl poděkovat pár lidem a institucím, který mě teda s knížkou pomáhali, nebo kam jsem docházel, tak jednak je to knihovna Libri Prohibiti pana Gruntoráda, který tady taky někde je, už mě Sičák stáhnul o knížku. A no, ale už jsem ti slíbil, blout. Potom památníku Národního písemnictví, literárnímu archívu, kam jsem docházel rok, teda kde jsem zpracovával ten Opaskův archív, a především panu doktorovi Kotykovi, který mě nabídl vlastní kancelář a úžasně mě tam hostil po celou dobu. Potom paní magistře Hanákové z archívu Národního muzea, kde je spravovaný archív Československého dokumentačního střediska Viléma Prečana. A zapomněl jsem nějaký archív? Ne. No, potom jsem byl v Mnichově, ale tak tady někdo není, tak mu děkovat nebudu. Potom teda samozřejmě nakladatelství Argu, který to krásně vydalo ve spolupráci s Ústavem pro studium totalitních režimů.
No, a tak který mi teda, já jsem tu práci měl odevzdat už před 2 rokama. Ale, takže jsem 2 roky dostával pokutu od ústavu. No, nicméně i přesto děkuji. No, ale jako, protože jsem to ze začátku podcenil, netušil jsem, že to bude tak velká práce. No a jestli se samozřejmě chcete ještě na něco zeptat, tak se ptejte. A Petruško. Já se nechci na nic zeptat, já chci říct jednu vzpomínku, která si myslím, že je docela vhodná. Já jsem samozřejmě otce Opaska poznala až po pádu komunismu, teda vlastně takhle, on mi předtím volal mi třeba, já nevím, 10krát za ty léta, ale osobně jsme se poznali až později a já jsem za ním občas chodila do Břevnova, protože napřed si mě tam zavolal, že mě chce vidět. A jsem tam přišla a říká, nechtěli byste nám vrátit ten barák? Protože tam byla část archivu STB, tak to se vyřídil poměrně rychle, ale to jsem nechtěla, to je jenom, že to bylo takový legrační. Já jsem nicméně si říkal, že už můžu chodit, tak budu chodit a jednou jsem to zrovna zuřili nějaký lustrační boje a já jsem si říkala, že všechny věci mají přece duchovní rozměr. A tak jsem říkala, no otče, a co s těma práskačema, no? A on říká, no, odpouštět se musí. Ale musí být pokání. To jsem si říkal, že to je taková dobrá vzpomínka. Já bych na závěr poprosil každého z vás o nějaké slovo k Opaskovi nebo k Opusbonum nebo k dnešní situaci, co se z Opaska vlastně můžeme vzít dneska. Já bych teda chtěla říct za sebe, že byl velkým obohacením mýho života a připojím se k Jirkovi Sobelovi, že když jsme jezdili z těch setkání Opus Bono, tak jsme byli skoro jako v tak velkým opojení, že ta inspirace, že nás držela po celý rok a těšili jsme se na to další setkání, že tam, a taky jak říkala Dana Němcová, tak mi to tak připomínalo ta setkání právě v Hartu, že tam byli různí lidé různých přesvědčení politických, byli tam, že jo, faráři, byli tam politici, byli tam vydavatelé knih, že jo, a byli tam taky umělci, který i my třeba písničkáři a různí. Ale všechno bylo dohromady a byl to takový nádherný mumraj a hrozně moc se tam člověk dověděl. A právě ta inspirace nás držela. A můj příběh třeba s Opatem je právě natolik jako vnitřní, nejen že mě pokřtil, ale také třeba já jsem byla velice chudá, neměla jsem kytaru a on se rozhodl, řekl, koupím ti kytaru, Dášo, no a pověřil Milan Kubes v Mnichově mi koupilo, teda Opus Bonum koupilo Bokaté kytaru, to tam nemůž to? V druhém vydání to bude, Dano. Kupte si tu knížku, je to jak detektivka, je to mnohem lepší, protože i pro tu současnost je možno si z toho mnoho vzít. Opat Opasek měl zájem především na té kontinuitě kulturní, historické, na tom, co všechno bychom měli předávat, uchovávat a naopak rozvíjet té budoucnosti, tak tahle ta četba k tomu, myslím, velmi inspiruje, byť právě jsou tam paralely s tím, co jsme prožívali my tady a je v tom i určitý smutek za to, že vlastně tolik a tak vynikajících lidí muselo odtud odejít a spousta lidí, kteří měli kapacitu na podobnou činnost ve svobodě, tak vlastně byli nuceni to dělat v ilegalitě.
šířit třeba právě víru. A dnes už mezi námi nejsou, ale zůstává za nimi teda to dílo, tak jako po otci Opaskovi. A po tobě zůstane ta tvá knížka taky. Já myslím, že to je osobní. Díky, že, to je, že jsi řekl, že to je lepší než jméno Růže. Detektivka. Honzo. Jo, no hele, asi takhle. Já jsem prošel taky tou prověrkou u Opaska. Jsi pokřtěný? No. Nebyl jsem v tu dobu, tak jsem se přiznal celý rudej, teda i ve tváři. A... No a z dlouhé historky, když udělám krátkou, inspirovala přítomnost tady Dany. Krátce poté, v nějakém setkání, kdy ještě Charlie Soukup žil v Evropě a v Alsasku opravil nějaký statek a pozval tam písničkáře, aby jsme tam, písničkáři a já teda taky trochu, aby jsme tam něco hudlali. A přijel tam Jirka Němec z Vídně tež a při nějaké plamenné debatě tam, několika není teda, tak potom říkal, a je tady někdo, kdo ještě není pokřtěný, a tak já, a on řekl, no, někde v Bibli stojí, že v dobách krize může každý křesťan pomoci tomu nekřtěnému a pokřtít ho. Tak mě otáhnul do potoka a tam mě pokřtil, takže jsem pokřtěn Jiřím Němcem. Tak Ivane, jaký byl tvůj křest? To jsem tušil. To jsem tušil, říkal. No, ale já bych chtěl jenom teda na závěr svůj říct, že je strašně dobrý, že jsi tu knížku napsal. Že tady zůstane svědectví o věcech, o kterých jsem se účastnil, ale už o nich moc nevím. Jsem něco zapomněl, tedy větším toho. A to bude taková nádherná připomínka. Díky. No, Jirko. Já jsem měl štěstí, že už jsem byl pokřtěn v roce 55, takže na tuto otázku jsem mu odpovídal velmi snadno. A jinak je pravda to, že opravdu jsem tam poznal spoustu zajímavých lidí, ta přátelství trvají dodnes a velice hezky to řekla paní Metková dneska. A to je, myslím, ten pro mě nejdůležitější odkaz toho, co Opus Bonum s Opaskem v čele pro mě znamená. Díky. Paní Metkové taky děkuji a jejímu manželovi Ivanu Metkovi, že mě často vozívali na ta setkání. Děkuji, byly to nádherné jízdy. Děkuji, Helenko. Dáš, ty mě dojímáš. Děkuji. Já děkuji Daně, že... A nebo je mi líto, že užila toho slova, které já jsem chtěla říct. Kontinuita. Tu kontinuitu ten Opasek cítil a dokázal pro ně něco dělat. On se vztahoval k tomu, co bylo a viděl dopředu. To měl společné kuriozním způsobem s lidmi v emigraci, jako třeba Pavel Tigrid. To je další člověk, který udržoval kontinuitu neuvěřitelným způsobem. Člověk, který byl od roku 1938 v emigraci. A pořád držel palec na tepu doby a nos na stopě. Pavel Tigrid říkal, ta charta zachránila pověst Čechů v Evropě, protože on čekal ta desetiletí, až se v Čechách něco stane, aby to bylo možno říct také v Evropě. My to víme. A další, vzpomeneme na knížete Karla, také byl v emigraci a také se vztahoval k minulosti a viděl světle do budoucnosti. Já věřím, že takových lidí bylo a je hodně, tak jsme jim všichni vděční a zavázáni. Jo, určitě. Tigrid, Opasek, Medek, to jsou velikáni, nejenom teda českého exilu, ale vůbec poválečných českých dějin, pro mě teda aspoň.
A na závěr vám teda ještě řeknu jednu historiku. Který ročník je Havel? 35? 36. Tak v roce 1986, když Havel slavil 50. narozeniny ve svém domě, ukradeném teda, ale bydlel tam na nábřeží, tak uprostřed večírku se ozval telefon a halo, tady Opasek. Načiž teda mluvil s Havlem a potom se vyžádal k telefonu Václava Malého. A neznali se, mluvili spolu poprvé a Opasek mu říká, hele, už si toho Havla přived k Bohu. Teď Vašek Malý tam začal něco jako koktat do toho a Opasek na něj, tak dělej a nechlastejte moc. Tak. Já takhle tím končím oficiální část večera a jinak pokračujeme dál. Je tady dobré víno z nakladatelství Argo i z knihovny Václava Havla, které tímto také děkuji, že nás tady hostila. Nemáš rád ještě? Jo, moment. Na závěr si zahrajeme a zaspíváme. Kdo bude zpívat, tak mu dám text exilovou hymnu. Chceš text? Ale nevím, jestli musím. A Sváťo, budeš zpívat? Sváťovi, hele, protože já jsem tuhle píseň složila na pozemku Sváti Karáska v Toskáně v roce 84 na Olivové hoře, kde zpívám, až se rozejdem, už se nesejdem. A potom se samozřejmě, že se sejdem, jsem tam zpívala, tu teď zaspíváte se mnou, když budete mít chuť. Takže sen se nám vyplnil. Aha, ty jsi tady taky. A Vozemnouk je tady, aha. Až se rozejdem, prej se nesejdem, neboť nám brání hranic pruh. Sejdem se stejně, nahoře stejné, nahoře té, kde pánem je Bůh. Zůstali si tam, já utíkám a netuším, čím srovnám ten dluh, než na nás sedne nahoře jedné, než obestne nás svatý duch. Je jeden doprava, druhej doleva, o kdy už přijde úleva. Doba je strašná, přetekla kašna, okolo sama obleva. Je, kdo neupad, kdo neuklous, kdo uchránil si každej pous, ať nemešká, jen ať se přidá, jo, ať se přidá do Rakous. Je, máš peněz dost, či chodíš bos, nebo ti nárost
nesejdem, prej se nesejdem, nepoď nám brání hranic pruh, sejdem se stejně. Děkujeme Opatovi, Opaskovi, Pavlu Tigridovi, Karlu Krylovi, Ivanu Metkovi, těm, co tam s náma byli. Milanu Kubesu. Daně Němcové děkujeme. A Petrušce Šustrové děkujeme. Jo, ty taky ne, taky.